Patyky mám. Ale kilek. Tady je Marty, pes a... Neví. Je tady Siggy. Ne, asi tady. Ne, tady počkovanej. A co tohle je? To nehra Ne, bylo na... už se bavit nebudem! No máš to. Já mám ty hořlavý stračky. Já nevím, co máme. Kolikrát to si máčknul? Já nic, co mám Já jsem našel něco všechno. Ty vole. Já musím. Já si taky dávám na jedno ráno. Já už taky, já už Ale na taky. jedno ráno bouchnutím. No teď jo. Já ne, já střelou. Počkejte na mě, já jsem byl někde tam. Hej, já dělal 3 najednou. Počkejte na mě. Já jsem ještě úplně nahoře. Podáš tu, au. To je rozprsnout. Já vím. Tady je budík. Kolik tam je hodin? A někde se. Dole. Vy už jsem dole, já jsem nahoře. Jo, hej, tak učeme. Tady je budík. Aby jsem zde. Kouká, hej, si budík, hej. Budík. 12:00, vole. 10. Hej, pejsku, pojď tam mnou, moze. Jo, jdu 10. Tady. Jo. Tady, zavřeme jenom tady se. Otevřte! Já se Jaký nebyl mě tam dojde? Já. Počkej, jau. Jau, sundejte to, prosím. Zachránil Sanka. Tak to si sexy. Headshot má dál, vole. Takový double headshot. Takový trikro headshot. Ne, já dal takový. Je tady někde jumper, hej. Takový ostrazavý to. Kdo má ty ohnivý stračky? Hej, to je hnusný, mě se to nelíbí. Já ne. To má ten, co má... Kdo má to rychlopalný? Já mám na jednu ráno. Já taky mám jednu ránu. Ježiš, sorry, to měl headshot. Hej, běž tady. Já mám taky jednu Něco ránu. větší, hej. Něco větší. Mám víc. Díky, vole, za tebou. Hej, hlavně ten ne. Tak počkej. Máš toho. Ale jsi ready? Ne, to nejsem. Hej, přebijte si. Ty vole, říkám to přebijte si. Honej do rohu, honej do rohu. Pojďte se do rohu. Ty vole! Ty vole. Pojď se. To tam koumeš. Hej, Já ne, ne, já chci přebírat jenom. Jumper! Hej, sundejte ho ze mě. Ne, ne. Dělejte. Tady, dobrý. Ty vole, tady Ty vole, hej, tady je, hej. To je 16 tam dá. Jak skáčou z toho okna, hej, jak teď není, nebo najdeme Ahoj, něco. to Je to jsou takový. rozený parkouristi. Na mě nemá. Ale už budu, vole. Tady je. Já jdu. Koukni, Ty vole, hej. Hej, Jsou nějaký mrňavý, vole. No, necháme ho tam. já ne. Dělej ho, healem se. Asi. Ten by na ně healy. Já ho zabiju, vole. Já se schovám na záchod. Já vím, tam je. Uděláme, pojď. Nedá se ho healu. Ne. Já jdu ho Já jdu. Ne, já jdu. Hej, koukám se na vládě, pustíte to. Tak. Pojď, podívej se na nás, Já pejsku. Pejsku, kloze, nemůžeš. To je nebyl. Tak tady nemohne, to je... Jo, přežili jsme. Já jsem třetí. Po 4 jenom. Hej, máme rýmu. No, dvě. Budu Bez mluvit jako... první, juhu. Ahoj, moje láva. Protože se nemohli hovat. Já no se snehejloval, ne. Healing. Já jsem se healoval teďka na konci. No víš, jenom 3 hátka ty robu. To je důležitý. Třetí, já jsem bez. Headshoty jsem... Já jsem dal headshotu nejmín, ty vole, já jsem král headshotu. Krásný, vole. Ne, já nechci tohle. Ty vole! Ty na mě, Tak si, hej. to je hezí. Ty tady jdeš tam. Hej, ono se takhle zase resetovalo, to nastavený už jinak, ne? Jaký nastavení? Jo, nastavili si každý tohle. Jo, mám plamen teďka konečně. Ty vole, debil, on do mě střelí já hořím. Jo, to vystřelu. Ty, ne, já nevím někde. Já nemám plamen teda. Hej, já tady mám molotov a typačku, mám Jdu typačku. taky pačku. Ty vole, já jsem tady skočil do šachty do domu. Ty vole, hej, já jsem na tebou. Debile, Dolez. Les. svobodně. Hej, tady je další šachta, pojď za mnou. Já jdu za váma. Já tam pojď. Pojď sem, dělej. Dělej to, dělej. Něco tady je? Čum na to, čum na to. Na to krakena. Ne, natáme to.
Pičo, já říkal, že je tady nějaký. Ale dej si na to, ne. Ne, já jsem nesundal. Nádhera. Jde šulen. To jsi nějakou. Já? No, ty to. Nevím. A něco tě táhne, ne? Ne, mě ne. Boomer! Ležím. Ležíš. Vole. Mě bouchnul, vole, ono vidím. Já taky. Demenči. Ty vole, hej, pojďte na ten eskalátor, hej, to bude tak. Já ležím. Hej, pojďte na ten eskalátor. Když ležím, tak můžu. Jo, jdu. Já hodu. Vy jste kokosáci. Já tě zvedám. Dejte mě, krycí palbou. Hele, někoho tam je ten? Mě nezvedneš. Počkej, vypadá to hledě, hej. Já si dám. Nějaký Marky. OK. Ne, malá jsem Ty. si to. Ty máš hášky? Já jsem si je dal. A já jsem taky šel. Já taky. Tak, Jdem se healovat, dáme hromadu. 91. Já už se healu. No, ten nahoře, že? Počkejte do ní, já nechci druhou stranu sám. Ale jsem mnou. Počkej, já jdu s druhou. Hej, tady ve vlaku možná něco bude. Hele, tady něco je. Já. Hele, moloťáci dva, hej, tady jsou ty pípáci dva, pojďte zpátky. Marky, jdeš. Tady je jeden pípák ještě. Pípa. Jo, Ty tady vole. u mě. Jo, hej, pačka. No, vidíš ty buzno. Ale vypadlo ti něco. Co? Moloťák, někdo ještě kdo nemá Víčka nic. je tady, Víčka. Hej, máš něco, Tomáši, máš něco? Ne. Tak pojď Tak pro pojď, moloťák. pojď si pro Čekej, moloťák. já tady mám zrovna armádu. Pojď si pro moloťák. A je tady Víčka. Ne. Ne. Nesexy. Oni nás pípák, že jsem našli nehádal. Ne, neházej. Kde ty ta? Vyčka? Jo, je tady někde, já nevím kde. Mám trošku. Já mám Tady jsou nějaký věci, vole. Pro taky. Počkej, tady Hele, něco tady bude. jsou. Vypadá to napínavě, tam taková ta napínavá muzika. nekecej, hele, muziko, a je tady dištrák smoke. Kdo má M-šťouru? Já ne, já mám Já to. taky. Tady můj Já mám to. Jau! Bacha do první, nepřijate. Ne, já jdu. Já si tu zapám úplně. Ne, můžu, já do toho si vejdu. A to neumírá HPčka. Je jo. Neobírám, to je vole nebo haj. Jo, no. Jako to potřebuje nejvíc voletit. Já, ty Já. vole, já mám 30 HP. Já ti mám míň. Počkej, byl. Já ležím! Počkej, tak byla volečím. Já mám poslední. Počkej, já mám třeba Mám jedno. Máš jedno hápo. Jo. Já mám třeba dáme. No, to zase léčí. Dostal jsem pils? Tak jumper. Dostal jsem pils? Ne, Ne, já, není. ne, já už jsem. No tam hodit pípačku? Já Ale taky. nejde. Ne, počkej, to je moloťák, vole. Počkej, ne pípačku. Víčka je tam, Víčka! Jo, hej. Hej, tak zalezem za dveře, ne? Já mám jedno, aha. Zalezem za ty dveře, dáme jí. Já mám nejvíc životů. Nevíčka. Tamhle, doleva. Tamhle. Já Tam mám, není? Počkej, to nedáš sám, musíme všichni najednou do ní šutovat. já nemůžu, já mám jedno Tak na HP. nejste všichni. Já mám jedno HP, ho. Hej. Láďo, tak pojď půjď víš. Máš nabito? Počkej, Mám plno. teď! Ty vole. Kde je, vole, kde je? Šuchnu na mě. Jenom je střelil, vole. Vždycky šel. Siky, no, vole. Když ty se směl přepěl, já Takže jste hrozný psové, já jsem chcípnul. To bez mě nedáte. Já mám turbo přebíjení. Já, ty vole! Hej, já mám 2 mrtě turbo přebíjení. Tak já chápu, že to bez mě nedáte. Ne, to je dobrý, my to dáme. Ne, to nedáte, tam nahoře to nedáte bez mě. To Jdi do prdele, jo, to jsou moje killy. hele, jo? Teď se Hele, radši počka. kývám. Ale tady nějaký dement leží. Mám 24. Já víc nutný, upíjece. Na nějakého debila zvedat. Ale já Jo, neřekli jsme to, zítra jsou Velikonoce. Ano, lidi, Velikonoce. Ale, Velikonoce. moloťáci, tři moloťáci. Nalachtana. Já mám pipačku. Já už ne. Aaaaaaah! Už to naseklo, hej. Help! Je to seklo? No jo, jste kuči. Počkej, tank jo. Jo, a už nedává. Je. Já říkal, že to nedáte. Je, nešlo. Já jsem mrtvej. To nebylo sexy, ani trochu. A jak se snaží. Já si dám Ty perníček. kámo. Dělej střed, dokud nejde po tobě. Zdrhej! Pojď nahoru.
Ty vole! Já to nechci vidět, on umře! On umřel. Neumřu, já porážu! Hedement! Hoď mi perník. Pardubický perník. Kdybych to... Jo, ligu. Až to poslouchá nějaký skurvenej komeťák, tak ať se nasede. Jo no, to já mi vylížil Evolution. Já mám ten perník je sexy. Já máme, vole, Evolution ve třídě, vole. Já jsem si to žádný Evolution je moc, jo? Počkej, máte vy máte ve třídě hodně zadků. Jo, vole. Hodně komeťáckých zadků, vole. A to je. To je zločin proti lidem. Ne, ty vole. To jsou ty. Je tady nějaký... Já ji ustřelil a ginu. Já jí ustřel nohu, vole. A já jí neustřelil nic. Já Tak ustřelil. nemakujte. Tvoje mám triko. Umr, hej. Hej holky, já ležím a mám Jak poslední to? páčka. Může nějaký demen do mě teda střílet. Já se nestřelil ještě ani do jednoho. Já nečekám, že ty. Tam nějaký. Já taky nestřelil. Jo, zbrněte mě, tady nechte válek, vole. Takhle asi. Já se očmoudím. Ten teď to praky. Co? To je upgradeování. Jaký upgradeování? Nějaký body jste Já nevím, mě se nepej třeba, jo? Hele, pills. Už jde to procházet, vole, to je. Mám pills. Hej, máte nějaký ty? Já mám pills. Vykuštěný? Ne, Hele, tady co je? Dej mi pios, hej, šulina, dej mi je. máš Ale lékárničku. voloťák, mám voloťák. Ale. Máš- Jo, on mi dal pios. Ale ty máš lékárničku. Jako kdyby ty si... Pička. Za tebou! Dement, ty vole na jednu ránu, hoši. Co si dal? Ne, ona ještě běhá, vole. Já dokončím. Než za tebou horda, vole. To je nefer mě dělal na jednu ránu. A já ani nevykucal. Ty vole, Ty vole! No, jsem mrtvý, vole. Mě to jenom nám... Ty vole, si lehneš, ty vole. Májo, jestli lehneš? Já vůbec nevidím, Já vole. taky vůbec. No já nevím, ani o tom. Jdeš do vlaku, do vlaku. Já nevím, kde je, vole. Tam je nějaký můžer. Já se díl, no. Jo, to brzo, ty vole. Ne, ale kože ty ještě. Jdeš? Dej mi koušet tvůj králík. Tak ho kousni taky. Ne, si nedej. Jo, jdou po mě, já se díluju. Tady ven, on lehne. Kretaj. Já je poradím, ti říkám, vole. No tak víc stejně kousek, vole, tak to dáme zase, vole. A jak se můžeš asi zvednout, když vedíš? No, když se zvednou. Jo, když jsi tam, tak jo. A jak ty říká, po kolikrát už to děláme? No, Teď to dáme, hej, on to jen zvedne. já si jen zvednu. Hej, je to na easy nebo na experty? Já nevím. Na experty samozřejmě. Na experty. Jo? Jo. Ty vole. Help me, čuráku. Aha, oni tam jsou ještě někde uvízlení, někde, proto To jsme nemůžu... my. Hej, tak vole. proto nás dali na jednu ráno, že jo, ta bička skurvená. No, no, nechaj, Bička, no. bička. Hlavně, že Hej, má, tak mám otevřené. hlavně, že má malý Zvedej uši. se. Mhm. Co? Někdo žije, vole. Ty vole. Já ne, já bych se zvedl, vole. Ty jsi pes. Tak, Pepe. Koko. Margot. Ty To byl pičo. kousíček jenom. Ještě jedno. Mám nápad. Uděláme formaci. Skočíme pak na schody, klikneme si tam olivouby a potom nám máme velký. Jo, hej, beru krousu. Tady vám dáky. Hej, prosím, budem to kempit na eskalátorech. Vemte si každý jeden. Hej, Počkejte. Každý jednu stranu, hej, musí mi někdo krýt záda. Jo, už já jo. jsem za svýma Krý mi záda, klacku. check-in pro mě. Aha, on tady není. Oh, takový lák. To se Boomer, Boomer, ale že? nevím, já už hrám. Je tam vzadu, tamhle, u té A, strany. To je kvůli tlačarka. jo, no, hej. Hele, tady něco je? Hej, dej tady nějaký ten. Pistolka, vole. Bomba. Já mám pistol. Hej, dovolka, hej. To je nějaký zombie. Ale moloťák tam je, vzadu. To by nestačí. Tak jo. A ještě tam ještě jeden. Počkej, já jdu pro Na něj. ten pípač. Já chci. Tak ty Pikachu, vážně? Jo. Jsme všichni tady. Ale já jsem teď měl A já Nevím, jednou stranou. Baka, uhlí! Z konce! Ty vole, no, dvě rány jsem od vás Hej dostal. holky,
pojďme si ode mě něco koupit, jsem musím obchodit. Tak jo, tak počkej. Ale z druhé strany. Já si něco koupím, hej. Nahoďte prachy, tohle je přepadení. Špauker! Pomoc! Nahoďte prachy! To je můj osobní strážce, tu pobijáčku. Hej, koupil jsem každýho. Mě ne. Tak je to tam. Vyzvali s pistolkama, hej. Kdo je tvůj osobní strážku? Jsem přece byl vždycky já. Můj! Jo. Myslím, tak můj osobní otrok. Sexuální. To může být tak. Sexy. Hej, Pils! Pils, moje! Moje! Ty zmrde. Ježiš, sorry. Mám je. Ty mi to s pistolkama baví, já jsem... Ne, asi to je sniper. Hele, pojďte se kouknout. Ale moc neberou. Pojďte se kouknout, prej neberou. Čím dá? Ty. Vyčka do píči. Takovou. Nahoře. Já jsem zapsal. Bacha, na to boxe. Vyčka je nahoře, hej. Už po nás jde. Do vlaku! Jsem do vlaku! Hej, ty pse! Pes to nastartoval. Já jsem hodil. Hej, 2 vole! Dvě, ty vole! To bez tý vole. Hej, já mám tu zvuk před ním. Hej, nevidím, hej. Vedej ho. Už jsou mrtví, vole. Já mám tu zvuk před ním, to je sexy. Promlátím to, já to všechno Já promlátím. chráním druhou stranu, jo? Já taky mlátím. Promlátil jsme to, aspoň jsi nestíhal. Já jsem jenom mlátil, ty vole. Hej, zvládli jsme to celkem dobře, ne? Já chráním druhou stranu. Já mám pod HPčka, Mám uzvedanta. Počkejte na mě, já jdu. Musíku, počkej na nás. Hej, tady jsou zbraně. Hele, mám pilsky, hele, Počkejte na mě, kdo vole. chce pils? Já Já mám 23 HPček, vole. ti je pak dám. Ale já se healnu, hej, teďka, počkejte. Braňte mě, jo? Jo. Kde se tam? Já tě dám pilsky, když tak potom, ale ne, ty je máš. Hej, tak si každý necháme jedny pilsky pro sebe. Já si Já si je musím říct už teďka, vole. Nemusíš. Já jedný mám. Máš do HPček. Ti stačí, 80. když se budete držet za náma. Ty pilsky jsou taky Počkejte. Pojďte ho. Ty pilsky jsou taky krizový. Ale měli jsme dostat zbraně, hej. Jo no. Já jdu svého pistolkama. No se to dostane nějak podle killu. To dáme taky jsme. Počkejte, já jsem se vrátit. Jo, co? Zavřu! Hej, zavřu Ty vole, se. jdu Za tebou, do vlaku! Všude jsou! Do vlaku! Ty vole! Kde jsou? Nevím, tady, promlátím to. Díky, to zvládneš. No už dozadu, kecám. Já mám tu... No! Nebyl, ty vole. Go, jenom jeden. Další! Okay. To nejsem já. Já počkej. Tuším jí tu krávu. Já jdu máme tady nahoře. A dáme jí nebo ne? Ne, ty vole! Smoker. Jo, no, Ne. To je jedno. ale já si dám toho, prášky, já mám 78, když jde na ní. Ne, to ne. Zbraně! Mám M-showru, Já se dostanul. Počkej, tak vám. Já mám M-showru. Já Vezmu z kempu, hej. Co? Ty bereš snipu? Aha. Tady na piču tady. No, ale to je má jedno. dobrý damage, hej. Jo, no má... Takový shot. Ty vole. Hej holky, No, nahoru bych nechodil. co tam je? Jumper! Jumper. Ty krávo, takových molotovů. Ty vole, taková armáda psů. Jumper je u mě! A je na mě. Vypnul jsem ho. No, ne, ne, ty. No já. No, dobrý. Já Já, tě nevím. poslal Molotová. Ty Ani jsi nevím. štělko, teďka přijde taková armáda. Hej, počkejte, já už to umím, hej. Ne, Fena, pojď ke mně, dělej. kepněte to tam, já už to znám. Já půjdu tomu kurva hořím. Víš, na ten kulák, dělej. Jo, já jdu. Já ti budu krejt záda, oni tady lezou z díry. Tak, jste připravený? 3, 2, 1, Počkej. let's go, cover me. Já jsem Počkejte, já tam hodím někam molota. Ještě ne, vole. Už jo? Teď. Oni tam lezou pěkně do toho. Já jdu k vám, hej. Já budu kránit. Hej, ty hlídej dolejšek. Jo, Fena, bacha, Musíme můžeš... dolejšek. Ty vole. Hlídej dolejšek, já budu... Hej, ty, hlídám ti. Jo, dobrý. Sexy. Ty krávo, takových ledoucích kuchyň tady, ty vole. Tady není ani jeden, vole. No, tak počkej, vole, to možná přijde do toho. Přežívá se ti to. Já spadnu! Ne, už jsme to dali. Já spadnu! Já jdu za tebou. Já si jdu pro náboje, ale vůbec na budu. Já jdu za tebou. Kde jste? Tam vidíš ty.
Jste dolů nebo co? Hej, tak počkejte, tak kudy jste šli? Hej, mají tady sexy grafy. Dolů jste šli? Jo, Bylo jsme nahoře. jsme nahoře. Aha, já Hej, jsem šel dolů. Vemte si každý molotov, jestli máte. Nechci, dám. Něco tady je! Smoker nebo Glyscore. Počkej na nás, to ne. To je dobrý Pokémon. Hej, jde dole. To je ne. Ne, já ne, ten Byl? Počkejte na něj. To je naboja. To je Krypous obecný. Pojďte, tady jsou náboje. Kde? Tady sexy. A zbraně. Co si vezmeme? Já mám M4. Já mám kempu. A beru proč. Musíme mít... Řep! Mám ho. Ale Pilsky. Pilsky! Ne, pípačka, hej, beru pípačky. Pojďte si vyměnit pípačky za molotov. Já nechci, já nemám nic. Ale Tak si vem, hej, to ne, tady pípačka. No. Ty vole, tank, pryč! Ty vole, ty vole! Čemetli. Ty vole, pojďte dolů! Pojďte dolů! Já dojím Karim, aby nezabil psovoda. Jo, Kionou jsem ho hodil. Dobrý, kde jsem... Ty Ty vole, vole. já mám vůbec žádný ty. Tak to byla značná nespolupráce. Teda, čekej, já ti dám. No, já jsem Váďo, si je vzal tady to. pička. Váďa tě vyhýluju. Já jsem mu dal Pilsky. Já jsem si Hej, ale vzal tady je tady pípačka. Hej, pojďte sem, jsou tady Tak si vezme pípačky u mě. péno. Jsou u mě pípačky a molotov. Já mám molotov. Je tady molotov a pípačky. Já Já mám to to. vyměním. Ne, nechci molotov. Mám oba, mám Já tady dvě. mám Windows XP. Vem si molotov jeden, hej. Tak jo, tak molotov, tak Protože vymění. molotov je taky dobrý, já mám pípačku. Pípačka je dobrá, ale molotov Hej je holky, kdo si jde zakalit na kompu tady. Je to XPčko. Hej, Úplně počkej, jedno, ne? I Counter na tom rozhodovat. Hej, fakt? Pojďte. Umora! Jo, půjdu. Hej, hoši, dáme první stage. Jo, hodně. Tady my jsme dobrý. Jsem na mě, to bude Aten. Ne, já jsem na ten pole. Bacha, tady je to kár, jo? Chci za mnou tu káre. Tady je to kár. Oh. Ty seš píča, dělej dovnitř! Počkejte na mě, ty vole! Já mám ty hořlavý sračky. Já jsem tam viděl pípačku. Aspoň. Jo, 13 kilů, zmrdí! Tak to seš dobrý. Zavřem tam do louše. Šutni Ty ho vole. z toho okna, vole. Ty krávy. Mám to taky přebíjení, ale... To je nejlepší, ty vole. To je dobrá. To asi taky dobrá. Ty vole. Hej, ty pičo, tam jich jde. Ty tak kde jste já? Já jsem jako bacha, někoho Ne, vole, táhne čuráček. Nebo ty vole. Martin mě zachránil. A jako vždycky já říkám, že jsem zastávka. Ty jsi moje láska jediná. Ano, a tady jsou takový štětský zbraně, hej. Vemte se lékař bučku. No, Já už mám, vole. Aha, tak ono tam byli. Dělej, Dobrý. vole. Guys, get inside. Musím jich psat, Jo, nejvíc killů. musím jich psat. Ty To vole, já nejvíc. a teď je potřeba psát, vole. Tak si navčíte do držky. No, taky dobrý na to. Na takhle mám taky nejvíc. Ne, nezačneme bez toho. Počkáme tam na něj. Začneme bez něj! Jo. Ale nikomu to neříkej. Jo, nikomu to neřeknu. Milí diváci. Hej, no já mám na všem nejvíc ty ganjo. Nalej ty gančo, vole. Čekáme na Fenu, protože museli jít moc. Tohle kolo jsem pěkně populil. Takhle úchy, no. Pek kokot ten byl, ono bohýluje, vole. Jo, no, jeden malý zmrdáčkem. Piči, vole. Hej, ty buzno, ty máš drops? Nápad, otevřeme dveře a budeme čekat, že Hej, ty vole. ty tam. Tak jeden. Tak jeden, no. Sexy. Ale naštvali jste mě, hej. Vy mě taky. Mě víc. Protože já musím mít nulu a hraju dál. Já otevřu dneska jumper, ty vole. Já vím, co udělám, pane Marty, pojď za mnou. Ne, pomožte mi. Já jsem dal headshot přes zeď, vole. Jo, mě jste někdo sejmul, vole. Teď to mám kem ten co nás nahoře, nebo Jo, kde to kem uvidíš, pojď za mnou, počkej, já potřebuji lékárnu. Ne, čekej na mě. Trná, No, pojď za mnou. kde seš? Ne, já jdu za tebou. Ne, pojďte za mnou oba. Kde seš? To počkej. Ne, Ne, to je tohle tomu, když nepůjde na ten, nej, tak to jde, jo. Pička! Už zase na jednu ránu, ty vole. A jde jít zase na experty. Já nevím, my kucháme. Láďo, seš vedle mě? No, jsem vedle tebe. Tak to já dobrý, na to si. To není sexy.
Hej, debil, tam se snajpou, vole. Dobrý. Dobrý, Ale mám 20 HPček, jo. Počkej, máš, tak se vyhynu. Prostě tak mě vraťte, jo. Watch my back, please. Aaaa! Jau. Nepak, co si objevíš potom. Až jde dolů. Nahoře tam, já jsem si dal postav. Hej, ale Vájo, teďka se spustí apokalypsa. Kde seš, hele, on je znám nějaký punker, vole. Takým tanka, jo. Au, moje hlava. Mám jít. Nahoru. Hej, mám dát prášky nebo Mám ne? skočit? Hej, mám dát prášky nebo ne? Nedávej mu nic, si to jdeme. To zmáčknout? Jo, Počkej, ne, počkej. jo, dej Ečko. Dělej. Ale chápete, že teďka bude apokalypsa. Hej, a hlídej si to To je nahoře, jo. náblaka střecha. Hej, hlídej si to tu Ty střechu. vole, vyšlo to nečurá. Jsem nahoru, vole. Je ten čas prostě dovedený. Já hlídám střechu, jo. Já. Já veličem. Proč nejdete na střechu, ty vole? Penadej pravým přebyl si to ne. To vlastně kolečkem se můžeš přiblížit, snajpy. Jo, nemůžeš. Jo, můžeš. Jo, něčím se to dá, že klikneš kolečkem. Ty vole, máte na Drž kolečko. Teď si to. Tak, teďka si pěkně klepnou, vole, na to se robí. Tak, Ty vole, ne, proti! Penadej si. tam je tank nebo co? Ne, jsou tam na tanci a Ferrari. Tak, je tam tank nebo ne? Já nevím. Je! Ty vole. Tak koukej keby do něj. Vydáme se umí, prostě. No, padnu. Ty vole, to není dobrý. No, odjde tady po schodech, ne? Jdu do něj, dobrý. Jdu. To je, vole. Aby se měl ukázat jeho hádka. Dej, pojď, Ty koukám. máš tu HPčku. Ty máš jenom vzadu, vole. Ty oni chodí ještě vzadu, vole. Já Tak je si... za tebou, vole. Ty vole. Přejď do něj, přejď do něj. Ale už ho skoro mám. No jo, ale... A jenom skoro to. Hej, jdu chcát. No běž, nebolí hlava. Já jsem mrtvý. Ale počkejte na mě. Jo, teď jo, já jsem mrtvý. Já tam nejdu. A běhej, ne. Já potřebuji HPčku. Jdu na tu černou hlavu. Takovou černou, to. Martina. My to natáčíme, tak tohleto... Přijďte. Já se vezmu na něj. Kdybych vám mohl ukázat Martinovu, to je... jeho držka, tak... Takže tak já to si musím nastavit, ne? Co? Co nastavit? No jak to, ale já už nemám za toho. Lasera musím ho mít, vole, na tohle. Tak to je sexy. Ty vole, já jsem to máš to. Dneska se ani tvůj králík nevyspí. Tak to je špatně, je to skříně. Ale mě healuje, ten nebyl. Ten tank je co? Hej, on to špatně není. Ale počkejte. Mně se bude... Já mám laser, vole. Hej, nemá někdo kapesník? Ne. My zase máme laser, vole. Máš A jo. Já nemám ani mířítko, vole. Ne, taky ne. Musíte naslepo. Zkus nám něco pomačkat. Protože jste chcípli. Byl, má. Já taky nemám nic. Já mám laser. Našel jsem kapesníky. To je sexy. A ty vám naškradla. Ach jo, jsou nějaký novíci dneska, hej. Já si když mi je blbě. To je sranda. Si děláte prdel, ne? Jsem řekl, že nehrajete. Co to kurva je? Já jsem louknul. Hej, tak proč šlijte, hej, Ty beze seš mě? mluvíš se houbu, ty vole. Jo, proč šli beze mě? No a Ježiš, já myslel, že už jde. To nebyl, ten byl. Jsem mrtvej, no, vole. Jdi na pomoc. To nestihneš. On nepoblíž byl. Já potřebuji to. Víš to, no. Laser. Ale to jsme poslali, hej, dejte restart tohohle. Nás to nedodní, tak. Dejte restart. Nechci. Teď budu bez hejlu úplně. Když máš na zadech letadlo. No jo, ale tak čo máme hejly bez No. výdečný. A tak počkej, to jde jako tohleto celý? Jo, Jenom tohleto, jo? Jenom tenhle ten No tak začáteček. jdem. tak čekaj. Já řeknu, Tam Ty Počkej. máš laser, já nemám laser, vole. to fakt lidi nepochopíte. Řekl počkejte, jdu chcát, vole, a oni začnou bez mě. Že jo, to je... Jo, to nepochopíš, ty. Až ta dnešní mládež. Když já jsem byl malý, hrál jsem si na koberci, takým No ještě když jsem malý štíhátko. Autíčka. Ne, nebyl. No ještě když jsem byl malý lachtánek. Tak jsem si vyšutal. Nevím co. No, No, nějaký rýmkej. Krkánek, vole. tak opa.
Si děláte prdel! Co děláš prdel, ne? Co děláš prdel? Si dělám prdel, ne? Jste řekl, Ty zase restart kampaň? Co? Já neříkal kampaň, já já neříkal říkal... kampaň, já dal kolo, ty vole, on ten startoval celý. Tak to je píči. Tak dej mi něco jiného, vole. Ty vole. Dáme jinou mapu.